92. Vítáme na startovní rampě Radima Havrištu a jeho spolujezdce Jakuba Havrištu. Přijeli s klasickou Felicí, je to další posádka, která startuje spíše příležitostně a už od svých začátků v roce 2014 zůstává věrna tomuto vozu. Místečko lepší v hodnocení absolutním i v hodnocení třídy RN6 jsou Radim a Jakub Havrištovi, kteří do Vyškova přivezli tuto klasickou Škodu Felicia. Takže třídě RN6, tak bychom tedy měli mít na místě druhém, což souhlasí.